VT Chodítko je součástí série hraček vyvinutých tak, aby rostly s dětmi od doby, kdy začnou sedět, až do doby stabilní chůze. Nejdříve si mohou hrát s odjímatelným panelem na podlaze. Poznávají zvířátka, barvy, hudbu, tvary i čísla. Jakmile povyrostou, pak připnutý, důvěrně známý panel jim při chůzi dodává pocit bezpečí. K dispozici je v českém i slovenském jazyce. 1. Dvě. 3. 1. 2. 3. Interaktivní panel chodítka nabízí dvě varianty hry, které lze libovolně přepínat pomocí posuvného tlačítka. První varianta nabízí možnost podvědomého učení a poznávání. Trojúhelník. Kolečko. Čtverec. 1. 2. 3. Cililink, ty zvířátka si zpívají. Varianta druhá je více zaměřena na hudební cítění a zábavu. Pojď si se mnou pěkně hrát, houpy, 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 hudba, barvy, zvířátka, kamarádi jsou. VT Chodítko učí dítě poznávat barvy, podvědomě učí počítání, čísla i základy správného hudebního vzdělání.
učí poznávat tvary a rozvíjí koordinaci očí s rukama. Podporuje manuální zručnost dítěte a správný vývoj hrubé i jemné motoriky. Úžasná stabilita, perfektně tvarovaná rukojeť chodítka společně s možností nastavení brždění koleček dává dítěti výjimečný pocit bezpečí při prvních krůčcích. Skvělou zábavu plnou poznávání nabízí telefonní sluchátko, otočná a zubená kolečka nebo barevné piano. Červená, oranžová.